Ačkoliv teplota byla pod bodem mrazu, nálada určitě ne. Sedmý ročník vánočního veselní v Hruškách nabídl pestrý kulturní program, spoustu dobrého svařáku a dalšího lahodného občerstvení. Tak se s námi pojďte na to podívat. Než k nám přijde Mikuláš, dám si džusík na kuráž. Honí se a zlobivý málo, čertem země srdce tálo. Vánoční veselení je mezi hrušeckými obyvateli velmi oblíbenou akcí. Zřejmě také proto, že se jedná o komorní událost určenou zejména těm domácím občanům. Hlavním lákadlem je sváteční jarmark, hudební program a samozřejmou součástí je také pravidelná výstava. Dnes se nacházíme na snad sedmém, pokud jsme dobře s polkama počítali, vánočním veselení v Hruškách. Dnešní program se nám podařil udělat opět bohatý, jsou tu mužáci místní, děti ze školky, děti ze školy, soubor Nechoránek z blízké obce a přijeli i z Břeclavy děvčata se představit a hrušecká děvčata taky něco zaspívají. Každý rok máme nějakou výstavu. Betlémy už jsme jednou měli a jelikož byl velký zájem, tak jsme je letos opět zopakovali. A umělci, kteří se tam představují, to jsou každoročně ty stejní, nebo to se to obměňuje? Z obrazy jezdí vždycky paní Lucie, fotky má taky vždycky Janka a vlastně betlémy jsou, něco je tam od mistrů a některé betlémy jsou tam vlastně, co jsme pozbírali tady po obci, plus velebný pán nám půjčil betlém z kostela. Dneska je tady také hodně lidí, je to typické, že je tady tak veliká účast? Je, bývá tady opravdu hodně lidí, protože je to žádaná akce. O atraktivitě vánočního veselení vypovídal nejen do posledního místa zaplněný plácek před místní školou, ale také zájem o výstavu, která se současně konala v tamní tělocvičně. K vidění byly kromě rozmanitých betlémů také fotografie Janky Viltové a obrazy Lucie Filkoháziové. Co tady dnes vystavujete za obrazy? A mix všeho. Krajinky, portréty, někdy realitu a spíš abstrakce. Každý rok to takhle mám, jakože mix všeho. To znamená, že se výstavy účastníte pravidelně? Ano, každý rok, vlastně v létě i v zimě. Co vás ve vaší tvorbě inspiruje? Emoce, to, co se zrovna tak jakože zažívá, nebo když je dobrá nálada, hezké veselé kytičky, když špatná, tak temné dušičky. Co to tak má každý umělec. A vy tady vystavujete teda pravidelně, znamená to, že už jste si tady našla i třeba nějaké fanoušky vaší tvorby? Určitě, určitě. Vrací se lidi pro obrazy, jsou tu už místní, co mají i dva, i tři obrázky. Sláva už je sní. Jedem na saní, co si křičí, zvonek zní, jenom táta stih, kouká na syna, uši napíná, co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo děda mraz? Rolničky, svařák, přesňáky a hot dogy. To vše nabídl vánoční jarmark. K zakoupení byly také nezbytné rukodělné výrobky, ať už pro radost, či jako dárek. To jsou výrobky, které tady vyráběly děti z téhle školy. A co tady všechno můžeme najít? Keramické výrobky, něco z papíru. A vy jste taky něco vyráběli, nebo to tady dneska nám prodáváte? Ano, ale už je to vyprodané, to ještě před náma prodávali, ale je to vyprodané. Tak to jste určitě rádi, že je to tak veliký zájem. Ano, jsme. Do programu se zapojili také zdejší mužáci, a to nejen svým vystoupením. Pro hosty si připravili také výborný guláš a škvarky. V rámci mužáckého sboru jsme začali dělat oškvarkové speciality, takže jsme udělali oškvárky, aby byl trošku takový folklor a přitom jsme ještě udělali vepřový gulášek, aby se to tady trošku tím lidem líbilo, aby se zahřáli. No a děvčata, ty nám dělají svařáky, takže to všecko k tomu pěkně hezky sladěné je. Ještě trošku pár nějakých těch pěsniček a kolet a to už tady zajišťujeme my jako mužácký sbor. Došli jsme k vám na kolenu, milí přátelé.
jsme v loňském roce nebo v předloňském už vlastně v Ruškách pořádali setkání mužáckých sborů z Podluží a navázali jsme na to v Tinci, takže už to byl 16. nebo 17. dokonce ročník a navázali jsme takové partnerství s Českým rozhlasem Brno a s některýma dalšíma médiama a organizuje se 13. prosince v 18 hodin, má to pod patronátem Deník, Česko zpívá koledy a v Podluží se tam skoro nikdo nepřihlásil, takže bychom rádi pozvali všech Podlužáků, aby v těch svých dědinách to 13. v 18 hodin se zešli, tak jak třeba tady dneska, a zaspívali si ty koledy.